Jsem neschopný, jsem blbec. Psychicky, fyzicky. Tak co s tím budeme dělat? Marcelko. Dneska máte televizi, pane. Já mám televizi rád. To je hrozně vtipný. Tak to bude zábavný. Pinka, pindík. Já vám to potom někdy vysvětlím. Tak já se k tomu nějak postavím. Ve duelu Jaromíra Soukupa, do kterého jsem si pozval Jaromíra Soukupa. Dobrý večer. Tady nejde vůbec o mě, ale samozřejmě jde o mě. Ale tohle přesně jsem slyšet nechtěl. Já jsem zcela transparentní, věřte mi. A víte, co si politici myslí?